Vodka 42 Blended. První česká blendovaná vodka. Že dá se říct, přehráli jste Litoměřice 4-0, takže jak celý zápas hodnotíte? Tak vyhráli jsme 4-0, parádní představení a já si myslím, že naši diváci musí být 100% spokojení a hráli jsme i 3 minuty ve třech, takže jsme to zvládli ve třech, takže já si myslím, že dneska velice dobrý výkon z naší strany. Co říkáte na tu třetí třetinu, tam jste Litoměřici vstřelili 3 góly a rozhodli, takže ten výkon tam byl podstatně jiný než v těch prvních dvou třetinách? Tak on nebyl jiný, tam jsme ty góly dali, my jsme měli šanci ve druhé třetině. No akorát na začátku zápasu prvních, já nevím, 8-9 minut, když nás Litoměřice zaskočili, chodili po nás, byli silní na kotouči u nás ve třetině. Ale já těch 50 minut jsme hráli velice dobře a vyústilo to z toho, že jsme třetí třetině tam dali za sebou rychle 3 góly a dá se říct, že potom už bylo po zápase, se to dohrávalo. Dlouho byl jste bezbrankový, byli jste z toho nervózní, že je golman Melicharčík, který jinak chytá, nebo je na soupisce Lev Praha, takže podával dobrý výkon. Tak do půlky zápasu to bylo 0-0, pak jsme dali prvního góla, kdy udělali obrovskou chybu, udělali Litoměřice přesilovce a nabídli Handlovskému půl, který se s tím velice bravurně poradil. Golman Petrásek vychytal čisté konto, myslím, že první v sezóně, takže co říkáte na jeho výkon? To už má druhou nulu a už má jednu za juniorku, takže na to má 3 nuly, takže jeho výkon je suprovej a teďka nevím, jestli chytal 6. nebo 7. zápas a ani jedno jsme s ním neprohráli, takže dobře. Čekali jste, že na vás Litoměřice ze začátku takhle vlétnou? Ano, to jsme čekali, protože on je taky nepříjemný super, že hodně bruslej a vždycky, jako je to derby, takže vždycky se tam hraje agresivně a bruslí hodně. Takže jste nepodcenili soupeře? Ne, určitě, určitě ne. Ta první přesilovka se vám příliš nevedla, vůbec jste se nemohli usadit v pásmu, kde byla největší chyba? No tak my jsme se to snažili ustát, oni hodně přistupovali a docela se jim to darilo, takže my jsme nám se moc nepodarilo usadit v tom pásmu. Nevynadal vám trenér po té první třetině v kabině? Něco jsme si povedali po té třetině, co musíme zlepšit a se nám to povedlo. Střelil si branku ve vlastním oslabení, jak tomu došlo? No, napadal jsem rozohrávacího hráča a len jsem položil hůl na led, on mi utrefil, takže to bylo do štěstí. Dnes jste vlastně střelili 2 branky v oslabení, čím to? Nevím, čím to je, spíš, že jsme hráli aktivně, dnes jsme po nich šli a podarilo se nám vyhrát souboje u mantinelu. Ty jsi ve 4 zápasech nazbíral 6 kanadských bodů, střelil si 4 branky, jsi v nějaké střelecké pohodě teďka? No tak celkom mi to tam padá, no. Takže jsem za to rád, lebo dlouhou dobu jsem se trápil a určitě mi k tomu pomohli i spoluhráči. Proti Litoměřicím se vám letos daří, vyhráli jste všechny 3 utkání, tak máte na ně nějaký speciální recept? No to je těžko povedat, snažíme se vyhrávat každý zápas, který přijde, takže to je jedno, jaký je super. Prohráli jste s Ústím 0-4, takže co tomu říkáš? Tak rozhodli přesilovky. Že jo, my jsme vlastně, oni dali přesilovky jedno, my jsme dostali v naší přesilovce 2 góly a nezačali jsme špatně, ale pak už tam, jak jsme dostali to prvního góla, pak už tam byla křeč a oni už si to políhali vlastně. No. Vy jste prohrávali dlouho to bylo 0-0, pak 0-1, ale v té třetí třetině dostali jste tam 2 slepený góly, pak čtvrté, co se stalo? Nevím, no, poslední dobou to tak máme, že prostě my nehráme jakoby nějak špatně, ale myslím si, že je dobře, ale prostě pak dostaneme nějaký kvěk gól a pak vždycky z závěru se to snažíme dohnat, ale už to je pak řeč a dneska tak bylo. No. Šanci jste měli hodně, měli jste i přesilovku 5-3, ale zdá se, že vás golman Petrásek vychytal. Tak, jako máme šanci každý zápas hodně, ale prostě nás trápí koncovka, to je jediný, co nás trápí prostě, celou tu dobu prostě. A myslím si, že chytal dobře, ale zrovna v těch přesilovkách, já nevím, no, jestli jsme měli něco pořádného. A možná, že ani ne. Ty jsi hráč Ústí, teď si nastupuješ za Litoměřice, takže v čem byl pro tebe ten zápas specifický? Spíš loni, když jsem takhle byl, teď už moc ne, jako jasně, že je to takový jiný, jo. Těšil jsem se na kluky, až uvidím to, ale už jsem to nebral tak jakoby, jako třeba loni, že jsem byl, že prostě to bylo poprvé a bral jsem to trošku jinak už. Ty jsi tam měl jednu velkou šanci, pak jsi tam někoho narazil na mantinel, dostal si 2+10, takže byly tam i emoce v tom zápase?
Ne, já jsem to vůbec nechtěl ani takhle udělat, to jako nebyl žádný, aby si někdo myslel, že emoce nebo nažavený, to vůbec, jako já jsem ho chtěl jenom dohrát, ale zrovna tak nešťastně, jako já jsem se pak omluvil a myslím, že to vzal. Vám uniká, nebo začínáte ztrácet body na tu osmičku postupující do playoff, takže co pro vás budou znamenat následující dny a zápasy vzhledem k tomu postupu? Jako každý zápas, že jo? Jako každý bod pro nás dobrý a my jsme fakt všemi zápasy ztratili díky tomu nejdůležitějšímu, že jo, ty koncovky. My jsme hodně těch týmů přestříleli, přehráli, to si dovolím říct, ale prostě my jsme žalostní v koncovce, to je jediné, co nás trápí. Vodka 42 Blended. První česká blendovaná vodka.